Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filipo, sítě vás u další videa, tady Hercovanu 4 s modrou tu 56 za Německo. No a v minulé epizodě se nám podařilo konečně se někam zase posunout, zničili jsme, obsadili jsme dost velkou část Afriky už mají opravdu maličkou část té Afriky, už to s nám vypadá hodně špatně. No já bych zkusil tady zahájit velký útok, novej, tady jsme dlouho stáli, oni na to nebudou připraveni si myslím, no jistě. Takže tady se to mohli vyhrát. No a manpower nám dochází čím dál víc, takže problémky začínají. Ale i tak jsme schopni tady nějak ještě fungovat, docela normálně bych si troufl říci. No a teď jenom uvidíme, jak to tady půjde dále. Paráda, torpéda. No a uvidíme teda. Výborně, ESO. Myslím, že to je ESO. Že se dostal nějaký pilot jako na úroveň ESA. No a my teď se budeme podívat, co tady budeme dělat dále. To je taktéž důležitá věc. Vylepšíme asi munici. Tady není moc nic co vymýšlet. Pokud máme komplet tady to, což si myslím, že nemáme. Máme. Jsou věci po dvou deci. Tak, dobré. Tady se drží poslední. Z posledních. Uvidíme, jak dlouho se vydrží udržet. My jsme na tom už špatně, abych tady teda trošku změnil. Charismatik. Dobře, dáme mu charismatik. Tady musíme celý změnit teď. Tady tak. A k tomu, tady ten tady je, jo. K tomu tady ještě bude tady ten. No ale já teď spíš důvěřuju tady v toho to nejvíc teď asi. To znamená, že by tady ti dementi úplní. Víš, co dělají? Potřebujeme ten přístav získat, co je tady. Ten by nám hodně pomohl v dalším snažení. Oni to nečekají teď, takže budeme mít rychlost teď. Budeme schopni docela zničit. Výborně, rovnou tady dáme tady tohle. Potřebujeme dobít tady to rychle, další přístav. A jít tady ten jeden přístav po přístavu, tak ganz prostě. A budeme se soustředit teď na válku zde, tak vidím. Dobrá, já potřebuji vidět, co se tam děje. Tady totiž začínají zase vítězit, šmejdi. No počkejte, teď vám tady sežeru záda a bude to. A bude tady po vtákách. Což to tak teď vypadá, oni s tím vůbec nic nedělají. Oni vůbec nedělají nic s tím, že jim tady papám zádička, vůbec nic. Jim to jedno, což je pro mě dobře. Já se takhle zaspoň krásně budu posouvat dál a dál, že jo. Tady dobrý. Tady taky stále probíhají nějaký marný operace, tady jsme na tom hodně špatně totiž. Já si jinak ty operace tady zastavím všechny teď. To je taky tu. Ty jsou tu. Tady ten je kde? Jo, to je v pořádku. Já jsem tady nejsem schopný se nějak extrémně dál posunovat, jsem zjistil teď. Tam postavím tady tohle z toho. Uvidíme, jestli to nějak pomůže. Tady se celý zreorganizuju, aspoň doufám. To oni dělají protiútok. My jsme tady tak vyčerpaní, že oni můžou udělat protiútok. Tak to je super. To je jako vynikající, to se musí nechat. Tady tak. To moc nefunguje. Dobré, nevadí, no, jako, nebo vadí, a co s tím mám dělat. Tady jsme dobili ten přístav, tak jsou mrtví víceméně. Jo, zkusím v první řadě obklíčit a budu třeba doufat, že se odstěhou potom sami.
Ale těžko říct. Těžko říct. To se uvidí. Jsou fakt dementi, ach jo. Tady tak. Kdo tady ještě? Tady ten, že? Tak ten ne, sakra, kdo tady je? Tady ten. Takže mají ještě sílu na to se rozšiřovat, šmejdi. Tady prohráli gatě a stejně se furt tady pokračují dál v útocích. Tady to dostala jenom, tady to dostala jenom otázkou času, než úplně padnou. Tady je to jenom otázkou času. A hlavně otázkou toho, jestli se brzo dostanu k dalšímu zásobování, který je tady, takže dobrý. Tak, výborně, další území naše. A tady už je další přístav, takže jsme za vodou, víceméně už. No to je Itálie, já si říkám. Jinak tady se nic neděje, to je v pořádku. Tady je to docela problematický, ta věc. A my hlavně se nemůžeme posouvat, uvidí tomu, že já vám prostě nemám zásobování. Doufám, že aspoň... Hej, to je zoufalost absolutní, ty kde na to vzali to, tak velkou armádu? Dobrá, ale teď kvůli tady tomuto problému musím okamžitě obsadit tady ten přístav. To je jinak by to bylo hodně zlý. Dobrý. Přístav je náš konečně, takže tím dokončím tady to a zahájíme další útok nad Hajsko. Co furt zkouší, uvidíš mi, já jich mám už fakt dost. Teď se zase nehýbou, jsou tady na procházce nebo co. Aha, dobré no, tak toto je špatný. Už mám strašně vyčerpanou tu armádu. No, taky těch bojů, kterýma prošla, ty se ani nedivím. To vyčerpání asi oprávněný, bych ji řekl. Dobrý, jenže tady už ztrácí oudech, jenže tady mají dech. Hej, to je verbež tady, ty Asiati. Dobrý, no tak tady jsme teda roztentovali trošku teď. Otázka zní, k čemu to? To je ta zásadní otázka, takže nám to samozřejmě zase nejede dál. Z nějakého důvodu. Takže tomu budu muset trošku pomoci. Aha, dobrá, no. Už je ten boj příliš těžký tady na mě. Už je ten boj na mě příliš těžký, se mi tak zdá. A mě už trvá dlouho, my jsme vyčerpaní to Německo. To Německo už je solidně vyčerpáno. A tak třeba to ještě nějak vyjde. Jen tady seberu kaučuk, takže já doufám, že to jako k něčemu bude, takže jen tady seberu kaučuk. Hej, oni se zase nechali obklíčit. Hej, to jsou takový retardi. Tady zase nikdo není pro změnu, aby se neřeklo, nebo já nevím. No tak tady jsem umřel teda. Tady jsem dostal totálně přes držku. Ti mě dali, já hlavně nechápu, kde na to vzali manpower, protože já do nich drbu celou dobu. Celou dobu do nich drbu. Oni musí být maximální minimálně ten manpower. Kde to, ne, jedou, mají to prostě, no ale je to asijská země, oni budou mít hodně.
A tady nejsou ty jednotky, jako proč zase? Jako třeba by se tady hodilo, já nevím, no. Tyhle, konečně jsme aspoň pořešili tady to. Teď zase nám nechcou utočit, tak dobrý. Dobré, no. Zkusíme vytlačit tady z toho přístavu, vidíme, co to udělá. Jako nic moc to neudělalo. Jako vůbec nic. Víš, co to zase je? Ale dobré, už začínáme postupovat normálně. Hej, ale to jsou normálně šmejdi tady to, oni po každé toho využijou. No, uvidíme, no. Tady se ještě držijou, jakž takž. A to už nebude mít dlouhého trvání. To je to není možný, jak jsem tak vyčerpaný, to je strašný. Ani nejsem schopný to krýt celý tady. Tady jako... Tady se o to stále nikdo nestará vůbec, jim to úplně jedno, že tady prohrávají. Ale ty fakt se tady, tady tím mě teď sedou hodně. Ve těch už jsem se chtěl zbavit hodně dávno. A jim se vždycky nějak podařilo to odrazit. A teď už asi sklapla past. Už to pro ně vypadá, že fakt sklapla past. Ale uvidíme, ještě to není jasný. Tady to odrazilo jako jak. Říkám, že to dobijem. Tak, nice, to se nám teda taky povedlo. No tak tady by to bylo zoufalý. Mě by ale spíš zajímalo, jak jsou schopní. Jako, oni mají toto, no, ale my takhle toho obklíčujeme. Tak to je potom jasný, že jsou schopní to bránit. Zachráníme tam ty jednotky. To my jsme to zvládli je zachránit. Nejenže jsme zase na špatném zásobování úplně. Teď dáme tady ty updaty. A uvidíme, co dál. Jo, anti-sovjek pact. Počkej, to znamená, že tady je aliance proti sovětskému tomu? Ne, furt se jmenuje Central Power. Mhm. Dobrá. Půjdeme teď tady do toho, trošku začneme investovat. To tady ti vydrží úplně všechno asi. Tady s těma je to hodně špatný. Ale tady těž mě serou totálně jako. Tady se jich chci fakt zbavit, co nejrychleji, on to prostě nejde. Když mám tu armádu tak zničenou. Už nemám skvělé jokere. Oni mají z nějakého důvodu obří přesily. Doufám, že se nám to tady povede, toto asi dobrý, to... Oni tady prostě nechali jedno místo, ježiši, a s přístavem. Dobrý, už je pryč. No, není pryč, právě že není.
Jo, vlastně to jsme se bavili o tom nahoře, dobrý, nic. Dobrý, tady jsme nakonec taky vypli. Doufám. Už ta Africe nedrží o víceméně nic. Takže dobrý. A tady toho drží podezřelé moc zase na druhou stranu. Oni s tím serou. Dobrý. Podařilo se mi je obklíčit, to je zázrak. Teď jsme se taky mohli pošunout. Já tady snad postavím ty nový ty zásobovací huby, to jinak není možné, aby jsme tady takhle zastávali přes držku. Takže tady ani nevedou koleje, tím to je totiž. Francouzi se o ty své kolonie moc nestarali, že tady nepostaví ani koleje. No tady takhle jsou a to jenom tady tak. To je hodně slabý. To je hodně slabý. Teď utočíme ze všech stran, tady už není možnost, že se to nepovede. To už by byla vyložená zrada. OK. Ne, Kongo se vzdalo. To je vítězství. To je vítězství, konečně. To Kongo tady bojovalo jak dlouho. To bylo strašný. Ale asi dobrý. Teď už to je asi dobrý. Tady zlepšíme ten. Tady tak. A další naše kroky budou směřovat sem. Tím obklíčíme další přístav. Na který hned teď zaútočíme i. To byl docela marný pokus. Tady ať utočíme ze tří stran, tak dobijeme i tady to. Teď je tady bijeme fakt ze všech stran, to by neměli být schopni ubránit ani náhodou. Ani náhodou. Ale možná, co já vím, no, jako uvidíme. Uvidíme. Těžko říct. Za ní to teda držíme bez problému. Teda držíme, útočíme bez problému, vypadá to, že to padne. A tím bychom vyřešili jejich kaučuk. Ono prostě odejde. Fakt jsme je dostali, no tak to je něco. To je zázrak. To mi se začíná dařit normálně. Kam přijdem, tam vítězíme. Značně jim redukujeme armádu. Nebo armádu úplně ne, ale to území, na kterém tu armádu mají. No, uvidíme. To a tady za to jsem strašně rád, že už je klid tady. Tady to bylo strašný. To se nám nepovede. Ale tady... by se nám ten útok mohl povést. To je džungle, no já si říkám, proč tak prohráváme. To je totální džungle. To se potom není čemu divit. Že by... my jsme tam. Je! Yeah.
Tady zahájili protiútok, to já jim nesmím nechat. Když dělají protiútoky, tak je zničíme úplně tady rovnou. No a tady těm teda přišli o další dost velký území. Tady stavíme tady to, to možná, no to bude potřeba určitě, jako tady, tady se nedělám vůbec žádný iluze. Ty vole, ta jich armáda tady. Dobře, aspoň to někde zredukujeme. Tady ty výčnělky a taky věci. Tak dobré, tady s tím jsem teda spokojen. Jeden výčnělek zlikvidován, tady vidím druhý. Který by mohl být jednoduše zlikvidován. Já mám pocit, že už je tahají, ty, já budem tak 3-4 miliony ztráty. Jenom dva, tak to mě překvapilo, ale kompletně aliance má 3,5 a jejich aliance má 3800, tyve. Amerika má 500 tisíc, tyve, Britové 800 tisíc. Ti už museli taky mobilizovat určitě, jenom teda na 5% mobilizovali, a ještě mají dost. A co vy? Ti už domobilizovávali, se mi zdá. Ti už mají velký problémy, a teda jak měli vysokou mobilizaci. Ti už do... Ne, ještě 25% myslím. Chceme plán Z nebo U-boat? Asi dáme spíš plán Z, že bychom tady spíš. Dáme plán Z, teda U-boat. Dáme prostě ponorky. Tady se na tom je. Se teď moc soustředil, teď už je takový klid, teď už to je poklidnější, ty nejhorší věci se vyřešily tak nějak. A tam dole stejně musíme počkat. Až potom můžeme ty věci řešit dál. Nevyzkoumat nějaký ty ponorky, ty bych taky chtěl totiž dělat. Tyhle, tady docela dostali. Ať se nám to rychle opravuje, ty lodě. Tak, naše tigry vyšlo jako předu, ty vole, jako tady to bude strašný, co? Ne, ty vole, docela dobře, dobře na tom jsme. Čumím. Káš, to jsem zvědavý, jestli to... Ale jo, vyjde to tady, dobrý. Asi. Tady zastavíme kompletně útoky už všude. A natáhneme to. Ať to je i po celém, co má tady ten člověk za novinku. Imperial Konfederace, co to je? Ne, myslím, že úplně nejsou imperiál ti Britové, teď jsme my. Spíše imperiál. Tak jak dlouho to ještě bude dělat? To ještě docela dlouho. Tady tak, z více strán jim dáme, naložíme jim z více strán, to je klasika. Ale jo, funguje to, drtíme. Tady počkáme, až to všechno přesune. Mám prý volné továrny. Je, my už máme tady to. Dva a půl tisíce stíhaček, to je taky dobrý.
Tak hned na full to letadlo, dobrý no. To je ta reabilita jenom na 26%, to není moc dobrý. Teda na 56%. A teď to zase nevidím, kde to je pro změnu. Reability 56% je slabý. To je nefunkční letadlo aktuálně, 0% reability. Dobře, takže snížíme wet point. Doufám, že to ovlivňuje reabilitu. Já se vždycky někam ztratí, já ji nevidím prostě, kde je reability. Ovlivňuje. Tady tak, kolik je teď? Zase někde v prdeli hlavně. 96%, výborný. A teď se mi to letadlo úplně ztratilo. A to je nejlepší, když se stane. Vůbec nevím, kde to letadlo je. Tady. Tak, a to samý teď nebudu dělat tady s tím blitzkem, ale mohl bych aspoň, mohl bych tam dát tu reabilitu a range. Tady tak, dobré. No a ještě dáme třeba tohleto. Mně chybí o dva body, abych mohl dát tam, no to je jedno. No, já jsem spokojený. Zahájíme další útok zde. Tady ani nejsou letiště, já jsem tady chtěl dát, že bych tady něco poletovalo, ale tady není ani úplně dát co. Možná, ale já to myslím, že nemám dostatek toho ani. Já toho nemám ani dostatek. Dobrá, necháme to bejt. To je útok ze tří stran a stejně odolali. Tady je totiž hrozně moc. Z toho ještě budou nějaký problémky. Teda, tady už by to fakt mohlo být. Čím dřív to tady bude, tím lépe pro nás. Ano. Tyve, konečně. Teď už mě jen tak nevytlačí, jo. Jo, aha, je podporu i Francouzi. Já se vsadím, že oni mají od Francouzi i zbraně. A tady to vypadá na nějaký masivní obklíčení. Hlavně teď držet od nás. Dobrý, co naši. Už jsem měl obavu. Tady je teď klid, už nějakou dobu. Jako jo, asi dáme i ty nový lodě už. Ano tak, taky zničte už. Tady prodlužou neodvratitelné. Dáme tady toto. Jasný. Jasný. Tyve, konečně. Konečně jsme rozdělili na půlky.
Škoda, že ta větší armáda je v tom městě, který musí padnout. Ale nějak nemají kam utíkat, tak teď dostávají. Tak, a právě skončili. Už prohrávají jen tak z plezíru, takže dobrý. A teď tady tímto je dorazíme. To je konec nepřítele. Jaký mají levely ti generálové? 7 to je málo, 6 to je málo. A jednotlivý 5, 6. Docela máličko, se divím. Tak. A je to. Ano. Tohle to bylo strašný. Ale zvládli jsme to nakonec. Tak. Nyní moje. Nyní moje. Zajímá především to Španělsko jako loutka. Oni potom přestanou dělat bordel v té zemi totiž. Italové se teda odporučí. Už brzy. Jo, po nich tady zbylo ještě toto. Nebo ne, já nevím, co po nich zbylo. No prostě jim to dáme, lol. Tady nebudeme řešit příliš. Tak a teď ta druhá loutka. To je pryč, aha. Tak, tím jsem si zvedl manpower. Italům jsem taky zvedl manpower a vlastně všem jsem. What the fuck. Běžte se na mě podívat, co to má být. Tak, tady dáme teda tady ty věci. Těch lehkých tanků mám málo, že? Mělo být po problému. Mě zajímá, jestli tady toto, jak to funguje, tady to. No, někde se ztratila tady ta jednotka. Ježíš, oni vzali sebou do i Brazílii, no tak to je super. To je strašně super. Si tady asi vyboruju letiště. Tak ze dvě. Kolik máme letadel normálních? Já nevím, kde se totiž teď hlavně bojuje, ale my už žádný nevyrábíme. Myslím, že jsme měli 2000. Tady se teď bojuje stále nejvíc. Teď se nejvíc bojuje tady nad těma ostrovama. Aha, vidím, že i nad Balkánem možná něco lítá. Jo, Polsko bombardujou, to mi úplně jedno. Tady probíhá souboj. Tady probíhá souboj. Tady probíhá souboj, ale to jsou tak mizerný souboje, že to jako ani není vidět. Tak, já se potřebuji podívat, tady máme třeba letiště, málo už obsazeno, obsazeno. Však mám pocit, že jsem tady nějaký nový stavěl, ne? Ale to nic není, to je zrada. Já tam potřebuji zvítězit. Dáme naši nejnovější zbraň do akce, povolávám. Očekávám velký obrat ve válce. Enzigsbrain, to jich máme 400, to je snad Německo vyrobilo za celou válku 400. Si myslím, nějaký takový počet tam bude. Dobře, to jsme zvládli. Teď to jsou už na stračky úplně. Přesuneme sem jenom. Necháme je tam a já vím ještě tady tyhle. A to udělám jednoduše.
tady tak, ať probíhají hlavní souboje tam. A tady vememe naše nejmodernější bombardéry, který máme. A začneme po nich házet bomby. Ty vole. Jsou blbí? Dobrý, už to je zase naše. Tady zvedneme tu podporu leteckou, radějc. Sejbí, jak tady jsem tam něco zmizí, jenže tady ty většinou oni se už nedoplňujou tady ty. To jsou tady tyhle ty, to jsou československý tady doslova teď lítají a polský. A jsou tam mega dobře vycvičený jako. Tady ty se už taky za chvilku doplňovat nebudou, to jsou taky jedni z posledních Tak, máme všecko. Víceméně. Ale já si počkám na ty nový, ten jenom 300, i když 300 dní je docela dost. Ale já nemám hlavně tady to. Co ztratí, ne dobrý, jsou tady moje lodě. Potřebuji nasbírat nějaký ty body totiž teď. Takže pošleme do akce. To bylo rychlý. To bylo velmi rychlý. Co si budeme, to bylo extrémně rychlý. To byla krátká akce poměrně. Ani ty body jsme nedostali. Tak to je veselý. Dobrá, jak to uděláme jinak? Tak tady dáme to ještě. A dobrý. A tady jsme taky nějakýho mohli dát, ten by nám to taky mohl pomoct. Karl Dönitz. A nebo Erichle Raeder. Dáme Dönitze. A tady taky dáme nějakou novou věc. Máme toto. A dobrý. Tak, kdyby se nám měli začít generovat ty body, 0,27, dobrý, to je dobrý. Tak. No já bych tady chtěl, až tady udělají ty. Já tam dám asi ty, já nevím kolik jich mám, ale mám jich dost. Ten dole je teda na malej. Tady ti mají teda lepší dolet. No, budeme teda ničit z vrchu, z oblohy. A uvidíme, co to udělá. A já možná, tady je možná nebudu bombardovat tady tím způsobem, ale budu je bombardovat normálně. Protože já potřebuju si je i krýt. No, výborně, já tam jemu tady tyhle ty. Jenom zase najít ty střemhlavý bombardéry, že? Já se jich aspoň zase zbavím. Budeme veselé pokračovat bombardování a dobrý.
Takže jenom 605, dobrý no. 605, tak to je hodně nice. Myslím, že teď už dochází o velkým. Ale. To jsou mi novinky, Poláci. To jsou mi novinky, docela nepříjemný, ale... Jsou docela nepříjemné novinky. Befehle. Angetreten. Ihre Befehle. Asi jo. Zuhören. Ta nula divizí, no tak nic. Toto bych považoval za zásadní problém. Dobré, super, že jste SA, ale hlavně tam běžte. Ty Poláci se ozvali, když začali totálně prohrávat, ne? Ti tam jsou, doufám, jo, ti tady jedou celou dobu. Rusko taky valí, tak to necháme teď. No ale čekal jsem to lepší, jo, to měli hodně velkou, to měli dlouhou dobu na to, aby tady toto udělali, a oni zvládli jenom toto, jo. Je pravda, že se musí ohlídat celou zemi, a to je jedno. Ti se moc nepředvedli. Ti jsou taky tu, tady je nepotřebuju už, přesuneme sem. A vyšleme je tam taky. Ty oni tady vítězí, jo, no tak to jsem zrovna jak dlouho. Takhle totiž ne. Tak, dobrý. Měli bychom je bombardovat, no vypadá to, že to funguje, to bombardování. No, funguje to parádně. No, jsme za vodou. To jsou zase bez letecké podpory, takže já tam ty letadla přesunu. Sakra, to už není místo, tak to uděláme takhle. Ježiš, oni zase držujou tady. Tak a tím dokončíme celou tady tu operaci. A příště zamakáme už na těch lodích. Tak a teď jdem tam, kde jsme zaostali. Aha, my nejsme moc zaostali nikde moc, jako extra nějak. Dobré, no a to se na... Takže Afrika je naše. V příští epizodě začnou teda hodně námořní války. Ty se rozjedou extrémně. Tady to vypadá jak 555, to je furt tak nějak, nebylo jich tam 700 před nějakou dobou ještě, asi jo, že? Tam to bude postupně ubývat, s tím se počítá, s tím se počítá. Dobré, tak to necháme. No já jsem rád za sledování, budu rád za každý like, odběr, komentář, no u dalšího videa. Čus.